hladina. Zvířecí vnitřnosti. Čáry v lidské dlani. Budoucnost lze vyčíst snad ze všeho. Nejmodernější metodou čtení budoucnosti je ovšem věštba z křišťálových kulí. Autorem této techniky jsem já a tato metoda je téměř neomylná. Omyl ses? Tak si vyskoč. Nyní přistoupíme k věštbě samotné. Teď rozhýbáme křišťálové gule. Má věštba se týká budoucnosti této země. Hele, a neměl bych se raději otočit? Tam by podle mýho byla budoucnost České republiky mnohem čitelnější. Zůstaň jak si a vybruj. Já budoucnost země naší zřím jasně. Promiň, potřebuji se ještě poškrábat. Čuně. Dobrý. Kníže této země oře s námi jak zvoli. Je-li vám libo, vezměte auta, uhlí i elektřinu a jděte mu vzkaz vyřídit ode mě i lidu. Je to tvé, ber. Stejně nám vezmeš. Tvé úplatstvo bude vládnout této zemi na věky věků. Piča, to jsi všechno vyčet z mých koulí, jo? Jo. To jsou teda hovadiny. Úplně se za ty svoje gule stydím. Měl jsi dobrý výhled? Jak v multikině. Hele, a netýkalo se to náhodou jiný země? Třeba Slovenska? Ne. Jak to? Protože těm se věští z Eurogule.